Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u 6. pokračování mé série The Walking Zombie 2. Opět ochutnáme nějaké ty zombie mozky, jestli jim tam ještě něco zbylo. A máme tady nějakého cigareťáka, malboráka, jak jsem mu říkal v Aktech X. Kdo jste viděl muž s cigaretou? Máme úkol a máme najít Skaliovou. Tak to rád udělám. Realiták nám tady nabízí nějaké baráky. Mimochodem, kdo by náhodou věděl, nebo nevěděl, to je jedno. Já tady mám ty stůl na léky. A já úplně nevím, jak to tady jako funguje. Ono mi to doplňuje ty náboje automaticky, nebo jak to je, tady to samé. Tady tohle, ty obvazy. Nebo jak to funguje, jestli to mám takhle, dá to tak kliknout, ale nic to nedělá. To samé asi to bude tady. Jo, tady si můžu vybrat, jasně, to si můžu vybrat, ale nevím, jestli se mi to doplně rovnou do inventáře, tak když tak mi to napište do komentářů. No, půjdeme rovnou na to, vezmeme si mapu a půjdeme tady vymlátit, no, že by se mi chtělo do stok zombie bůh, to je taky docela zajímavá věc, východní čtvrť, tam je to vždycky hodně ostřílení, tak půjdeme vyčistit východní čtvrť. Nějaký místní zombie Bronx. Tak mrkneme, co se tady dá všechno udělat. Jo, tady ty zombíci jak vypadli z toho. Počkat. Dobře. Jeden po druhém. Samý kritičák, to by bylo fajn. Možná i nějaké ty granáty by se neškodilo nosit sebou, zakoupit. Zombie máma, asi se jí nepovedl zrovna dneska koláč. Je vás tady dost. Kdyby z vás vypadávaly jenom náboje. Tak počkat, dáme si to takhle. Ale bohužel, většinou je to velké zombie nic. Rozhodně se chci pak podívat na tam toho zombie boha. To vypadá hodně zajímavě. Tak, už tam nebude skákat to meníčko, to je tak, když máte ještě zapnuté vodko a dva monitory k tomu. Znič všechny zombie, já myslel, že jsem všechny zombie zničil. Jo, ale tady jsem mohl použít možná ten barel, no nevadí. Je tady nějaký barel. 34 zombíků a žádný barel. A je tady. Jak bych vás tam nahnal co nejvíc. Nevadí. Tady odbouchnu ty, co jsou tady už na chatí. No, náboje tady u toho mizí neskutečně rychle. Tak dobrá. Máme to, přebijeme. Musíme to obejít. Najít důležitou zásilku, no já se snažím, ale zatím žádný zombík to u sebe neměl. Tak tady, že by důležitá zásilka byla. Rozkoumej nákladák. A co ten zombík tam na tom? Vezmi dynamit. Mi se splněná důležitá zásilka. Paráda, zpět do města určitě. Určitě jdeme si pro odměnu. Tučnou, doufám, že ano. Myslím, že tam bylo nějakých kolik 2500 za to. Tak, ale komu jsem to měl zanést? Jasně, Tonymu. Do toho jeho luxusního zabedněného baru. No, mohl by si tady uklidit při těch cenách, co tady máš, ale dobře. 2500 expů, výborně, 400 stříbrňáků díky dynamice bude hodit. Potřebuji s tebou mluvit soukromě, stav se až zavřu. Nová cesta. Tak jo. Nazdar, kamaráde, konečně si můžeme popovídat mezi čtyřma očima. Ty lišáku, jeden, jsi chtěl na rande se mnou. O co jde, Tony? Tak zavírá, snad nezamkne. O tu stupidní zeď, ta blbá oranžová palice se snaží postavit velkou zeď. A si myslí Trumpa, věří, že díky ní bude město bezpečnější. Ne, on věří, že díky ní získá moc, ale já to můžu využít ke zvýšení mých zisků. Au, zase prachy.
Tohle je mapa stok pod městem. Kdyby byli bezpečné, mohl bych je využít k pašování. Ajajaj, ty seš ale lišák. Těžko budou bezpečné. Proto si taky najmu profesionála, aby se o to postaral. Jo, takhle, já mám být ten profík. No přesně, co z toho budu mít? To je správná otázka. Dobrý pocit, že pomáháš občanům města získat všechno, co potřebují. Tak to je teda hustý. A taky hodně peněz, tak na to už asi slyším. Více peněz znamená lepší vybavení, tak myslím, že se dohodneme, Tony. Pokud narazíš na slepou uličku, mám tu něco, co by ti mohlo pomoct. To jasně, dynamit, to se hodí. Tak, co jsme to dostali do báglíků? Level up, výborně, 10 zlaťáků a 6 bodů dovednosti. Tak se na to mrkneme, ještě máme tady odměnu, jaké ty náboje, to chceme. A rozhodně body dovednosti. Tak, co si to dáme? Takže dáme si ke zdraví 3 a dáme na obranu přece jenom. Tomu jsme se tolik nevěnovali, pořád střelné zbraně a takovéhle taškařice, takže to by mohlo být. A mapa, že tady dostok, tady toho bude hodně. Tak nejprve užitečná semena, to zní vskutku nebezpečně. Nějaká ta semena kytek, nějaké ty lišejníky tam také budeme prozkoumávat, co já vím. A nemám to rád, tady tyhle ty prostory těch stok. Je to tady trošku na mě stísněné a myslím, že už teď vím, že jsem si měl vzít nějaký ten granát. Maminy, naštvané. Tak, budeme tady stavět zatím, co potřebujeme. Takové jako dvě mouchy jednou zombíranou. No ale zdechněte už. Tak, to bychom měli. Tady nic, tady nic. Dobře, ještě se musím pak podívat, vy jste mi tam samozřejmě radili v komentářích, kde co ještě najdu, tak myslím ve městě, myslím, že jste to tam, myslím, že ve městě jste, že o tom jste mluvili, psali, takže na to se určitě taky mrknu. Tam jsou nějaké knížky na dovednosti a podobně. Já viděl, že mám jenom nakouknout. Ale ošklivý hnusák. A budeme tady okolo tebe tancovat takhle. Tak potřebujeme sundat tady ty otravy okolo tebe. Tak už by měl být pokoj, výborně. No. Teď je otázka, jestli vydržím s municí, protože já jsem si inteligentně nedoplnil. Počkat, co to tady je za vynálezy. Tak ho mám projít tady, jo. Aha. To nedělám asi úplně dobře. Tady past. Už nechci žádnou past. Sakra. Tak počkat, použijeme obvaz pěkně, ať nám to bebíčko trošku se spraví. Radiace, výborně, to je taky super. Aha, tak to je trošku průšvih. Ještě do toho ta radiace a ještě tenhle ten hnusák. Koukej chcípnout. Nic moc. Situace nezávidění hodná. No dělej, dělej. To je doba. Ještě tady další hnusáci. Tak budeme muset trošku šetřit s municí a pěkně do hlaviček po jednom. Aha,
Já jsem si říkal, že ta radiace mi trošku dělá bebí víc, než bych si myslel. Tak dělej, musím nabít. Co ten? Dobře. Seber semena rostlin. Tak už jde. Někde tady. To je pro boha kde? Tak asi tady ta... Tak, opravuj se, opravuj. Tak už půjdeme sem. Nevlejzá tady doufám ještě někdo. Z nějaký další díry. Tyhle ty hře bacha na všechny díry. To nabíjení taky to trvá teda. Bambilion let. Tak, skřínka, už to trošku mám zmáknuté, výborně, další semena, mise splněna. No a zpátky do města, samozřejmě, ježišmarja, tady nechci zůstat už ani minutu. Tak, Luk nám tady doufám dá něco skvělého za tuhletu hnusou práci, co jsme tady museli dělat. Do stoky a ještě všude radiace a ještě nějací flusači tam. 15 XP, to beru. Ještě budeme potřebovat kvalitní hnojivo, ty kráso. Nejprv kytky, pak hnojivo. Schání hnojiva, no, no, tak co bych neudělal pro pár mrzkých stříbrných. Co máme za další úkol? Mimochodem, už tady mám 20 z 50, z 51, to je fajn. Radiová věž, základní vybavení. Schání hnojiva, to jsou zase ty hnusný. Hnusný ty. Půjdeme se podívat na vědeckou základnu. Něco tam pro Donalda splníme. Věřím, že bude štědrý, když je takový movitý. A šéfuje tomu tady. Tak, promluv si se strážním u výtahu. Co potřebuješ? No, potřebuji se dostat uvnitř, udělám cokoliv. No, počkej. Odsamcať. Včera jsem se ožral a ráno došel pozdě na stráž. Za trest jsem dostal úklid záchodu. No tak to ne. Takže když je uklidíš, tak tě pustím dolů. Malý úplatek 2000, no tak to zase ne. Vezmi mop, kýbl a štětko a směle do toho vyčistit záchody. Tak to je. To je hustý, ale co má tady tenhle ten na prodej? Pozor. Brutální tablety. Co je tady to za zbraň? Remington, no. Dobře. Dovednost průzkum. A co má tady? To je taky průzkum. No nic. Jdeme. Jdeme na ty záchody. To je zase potupa. Nestačilo, že jsem celou tu sérii zahájil tím, že jsem se hrabal v místě, abych našel hodinky. A teď dokonce budu dělat takovou nějakou hajzlbábu, no. Neboli cleaning manažerku, jak se dnes říká. Výborně, tak pojďme na to. No jo, jsou tady. Tak to se chápu, proč se ten strážní tomu chtěl vyhnout. No ale to jsou teda brutální čuňata, co tady jako na té vědecké základně. No, oni to jsou vlastně nějaký bezdomáči. Nebo tuláci vlastně. No dobrý, tak já se budu koukat do stropu asi. Ale zase musíte vzít potaz, koukněte, jak to je úplně šajní. Takové úplně záblesky čistoty. Tak jo. Bacha. Promluv se strážním výtahu. No doufám, že nebude chtít ještě další podobnou službičku. Tak máš uklizeno jistě, byla to brnkačka. Tak jdi dovnitř. No tak pojď. Počkej, to už můžu jako. Tak. Sjeď dolů výtahem, jo? Tak to asi nic jiného nezbyde. No tak, myslím, že už nic horšího mě asi nepotká, ne? Postřílet pár zombíků, nějaké ty náboje, výborně. A všechny se dostane. Takže pěkně jednu mezi brýle. Náboje do brokovnice, to mám pocit, že to je takový nejčastější, ale...
To je nějaká díra. Proč mám pocit, že tam z toho vyleze zombík? Tak. Že bych použil konečně ten granát. Taký hadry, blbosti. Žádný problém. Co to z vás všechno padá? Náboje, výborně. Náboje chceme. Zbytky oblečení taky. To jsou parádní kredity. Já vždycky koukám až po tom, co je sejmu, že tady je vždycky nějaký barel. Jo. Tak počkej, s tebou se nebudu nějak dělat. Ať neotravuješ. Ale barel kvůli tomu nebudu ničit. Bůh ví, co tady na mě ještě čeká. Najdi spodní část raketového díla. Oh. Tak pojďte, pojďte. Dostane se na všechny. Zombi přichází, pošli do hrobu. Jo, tady už využiju tady tenhle ten pěkný barel, pojďte. Pěkně policista vás vede, takže máte v něj důvěru, tak pojďte. Co nejvíc, ať vás tady je. Pěkně za zatáčku a výborně, krásně zombitila po všech stranách místnosti, nebo chodby. Ještě tady jedna paní máma zůstala. Tak jo. Snad to najdeme. Když už tady vás je. Takže zase čistič. No. Mohlo to být lepší, ale zase zjistím, že za nima je někde barel. Aha. Zombí školačka. To trošku přehnala s učením asi. Je tady ještě někdo? Slyšel jsem to chrčení. Power room. Tak to už by mohlo být ono, nebo co pořád. Ježiš, tady tahle ta blbost. Tak, přístup povolen. Dneska bez ztráty kytičky. To se trošku divím. Tak jo, pojďte, pojďte, pojďte. Tak, jeden barílek, prosím. Tak vás tady ještě. Zombí matko, co děláš na vědecké základně? Tak, to bychom měli. Vezmu to pěkně do kapsičky. Najdi vrchní část raketového děla. Přebijem si. Jo, když půjdete takhle za sebou, myslím si, že nebude problém tady dokonale vyčistit tu leteckou základnu. Už je tady zase někdo za mnou, aha. Že já se nikdy nepodívám dozadu. Mám kam ustoupit, mám, tak je to v pohodě. Pěkně jedno po druhém, ať nám tady nezůstávají někde pozadu a nemyslí si, že se na ně nedostalo, nebo že bych jim nechtěl věnovat svůj pozornost. Ty půl hlavy jak jdou, to je taky něco. Tak, máme nějaké náboje, dobrá. Si myslím, že je OK. Tak, teď asi tudy. Rozflákané je to, co ta kostra tady. To byly nějaké extra vědecké pokusy, co tady dělají. Zase hacking. Už jsem nějaký lepší v tom. Už se v tom vylepšu. Dejte mi zámek a já vám to všechno otevřu. Žádný barel, nic. Jsem trošku zklamaný, ale dobře. Tak, zombie matka má samozřejmě přednost. Maminky z kočárky a tak dále především. Na vás se dostane vždy jako první na řadě. Ale potřebuji dál zombíci. Nedá se nic dělat. Trošku mi tady vadíte, kdybyste neprudili, nekousali, neškrábali, tak já bych vám ani ty hlavy neničil. No, výborně, proč někdo rozmontovával raketové dělo a pak to prostě takhle rozdělal. Tak, ale nepojedeme do města, rovnou půjdeme na ještě jeden úkol. Nová cesta, zombí bůh, schání hnojiva, pojedeme na tu novou cestu, vidíme, pašerák pěkně sliboval prachy, tak doufám, že z něj něco tučného bude. Že tady bude nějaký ten flusač zase, no jasně, že jsme tady. Počkat, já když takhle projdu. No počkat, to nebylo moc chytrý. A mě to moc neublížilo, tak to nebylo dost tak špatný. Trošku jsem převezl sám sebe, ale to nevadí.
Tak pojďte. Jedna mapka, druhá zhrzená matka, ještě tamhle nějaký nezbeda. Tenhle ten zaměřovač musím říct, že jako jsem s ním spokojen. Máte pocit, že i něco trefíte. Tak jo, zase vykouknem. Jo jo, je tady fešák. Jo, jsou tady dva. To jednoho bychom potřebovali dostat. Přebijem si, budeme takhle pěkně poskakovat okolo něj. Vyflusej se pěkně. Jo, takhle, ale nejednovně. Přebijem si. Jo, tak tohle bylo pod sem, kam jdeš úplně. Doleva, doprava. Tak, už je po něm. Najdi cestu k pašování zboží. No, tak asi budeme tady doprava, když nám to říká, že doprava. Ježiš, tady budou zase tady tyhle ty budáky, už chybí, no jasně, je to tamhle, výborně. Zase nějaká radiation. A kolik flusačů tady bude tentokrát? Dobře. Tak, ty jsi nebyl problematický, ty se mi líbíš, takové tlustoušky máme rádi. Ty si tady dáváš rande se zdí, co to je za zombíka, nějaký podivný, ale nebudem to řešit. Průchod je zatopený. Otoč ventil, tak to bych snad měl zvládnout. Nějaký inženýr moc nejsem, ale na tohle to snad stačit budu. Jako počkej, ale jako co jako... To mám jako dovnitř, nebo to roztřískat? Ne. Mám mít otočit ten ventil. A vypust vodu z nádrže. No tak jestli tomuhle někdo říká voda, tak to nevím teda. Nabodnou se tady na ty bodáky? Nebo ne? Tak je tady radši sejmeme. Zombie máma tentokrát nedostala přednost. Žádní nezbedníci tady nalevo napravo nejsou. Tak, výborně. Jo, tady zase nemůže mít, to musíme takhle okolo. Já nevím, jak tady to funguje. Past. Jako, může mi někdo vysvětlit, jak to funguje. Není mi to známo, mám pocit, že ať tam projdu, jak tam projdu, vždycky mi to sejme. Není tady zase nějaký barel, nic. Tak já se s vámi moc neotravujem. A je to rychlejší, než abych tady vystřelil bambil do nábojů. I když otázka je, jestli to ekonomické, možná asi ne, ale na to házím zombie bobek. Oprav most, to bych ještě mohl zvládnout. A pak tamhle otočit tím ventilem, vypustit vodu z nádrže. Doufám, že tady díky tomu nepřilezou zombíci ve velkém. Jedeme, jedeme. Ale nějaký ošklivák tady přece jenom byl. No, tak. Jo, tamhle ještě musím. Vypust vodu z nádrže. Tak ukaž, kde se to dělá. 50 metrů. Rovnou za nosem. Rovnou za tím nosem, co mám v kanále. Aha, tak zase. Zase, nevím. Nevím, jak to funguje. A já myslel, že jsem vás tady vystřílel. Určitě dal bych za to ruku do ohně, že tady už jsem byl a vy už jste byli vyhlazeni. Z téhle té stoky a stejně tady zase oxidujete. Tak, zkusně dvakrát. Tak, pěkně. Co? Kde je ta výpust? Barílek, ten by se hodil. Uvidíme, jestli tady budou nějací zombíci, jakože, že se ptám. Jo, tak ten ale odletěl pěkně, flusáč. Jenom zombie matka odolná zůstala. Opravit most a tamhle asi ten ventil. Tak, šup. Můžeme jít dál. A tady pěkně zatočíme kolečkem. Děje se něco?
Nebo se nic neděje. Dobrá. Co dál? Zase musíme zpátky. Ale tamhle za tebou je nějaký. No, tak ještě jednu salvu. Ne, tak musím si přebít. A půjdu si k tobě blíž. Tak, pohodička. Jdeme. Už by vás tady moc být nemělo, už jsem vás tady vymlátil ve velkém, takových nábojů, co jsem na vás potřeboval. Počkat, ale možná si ještě... Jo, už nemám tady. Tady jich mám víc, tak výborně. Kam mám jít? Tady. Vypust vodu z nádrže, no tak o to se celou snažím, ne? Hotovo. Mám jít dolů, no. Ty svíčky, kdo to tady asi zapaluje? Hokejisti, do stoky. To jste sestoupili asi do té nejnižší soutěže. Počkat, tady tahle ta otravná pipina. Tam mě hodně prudí. Tak, nábojů se mi už tolik nedostává, ale myslím si, že už jsme skoro u konce. Teda doufám. V těch stokách to není nic pro mě. Je tady zase nějaký flusač? Nikdo tady není? To je nějaké divné, ne? Že by jednou nějaká růmka, kde nikdo není. Mě to osobně nevadí, takže na pohodu. Najdi cestu k pakšování. O co, že tady někdo bude už? Jo. Na já. Počkej, proč takhle blbě? Jsem chtěl sem. Tak pojď. Ty kemro, jde jeden. Ty seš ale hnusák, ještě ten hrb. Tak cípně, ty jsi nějaký odolnej, ne? Nějaká asi stoková generace. No a tady co? Chodba je zasypaná, my se splněná, výborně, máme to. A šupa, jdíme do města. Doplnit zásoby, vzít odměny a zase dál pokračovat v likvidaci zombíků, čištění světa a naopak samozřejmě získávání tolik cenného lootu. Nejprve půjdeme za starostou, jak se sluší a patří, samozřejmě, jak se říká, silnější pes a tak dále. Quest dokončen, 2000 expů, 250 kreditů, zlaťáků, stříbrňáků teda, takže dělo máme. Teď je to potřeba něčím naládovat, co dál, takže munice, jasně. Letiště, jo, to mám rád, tam je to fajn. Stromek máš, no výborně, chválím tě. Ale nevím, jestli v červnu je to OK. Tak, ještě tony a myslím si, že máme pro dnešek splněno. Jako správný zombibijec. Tony, tak co, našel jsem pro tebe tu cestu, ale chodba je zavalená. 2500 expů, výborně. Vem si tedy dynamit a odpal to, já věděl, že tam budu muset lézt ještě znovu exploze ve stokách, ale zase za ty prachy a za ty expy to myslím, že stojí. Tak jo, to je vše pro dnešní šesté pokračování The Walking Zombie 2. Doufám, že jste si to náležitě užili. Určitě spousta úkolů před námi, ale nic, co bychom nezvládli. Takže díky moc za pozornost, určitě napište zas do komentářů cokoliv, co by mi mohlo pomoci. Určitě jsou tady daleko zkušenější na tuhle tu hru, než jsem já, a tak to určitě ocením. Tak jo, díky, mějte se a budu se těšit u sedmého pokračování The Walking Zombie 2. Mějte se.